Tak tohle je velice zajímavý hybrid. Je to taková zrůdička. Myslím, že to označení hybrid bude asi lepší. Takovej Macheto Sekero. Záchranářský nástroj. Ačkoliv je to takovej ideální stav. Řeším to pořád na chalupě, když sekám silnější větve, smrkový, suší. Mačeta je na to málo, sekera je na to moc. Tohle si myslím, že by bylo tak asi ideálně. Nehledě na to, že tadyhle třeba to zahnutí musí být ideální na osekávání třeba nějakých větví nebo prutů. Hlavně syrovejch, to musí jít krásně. Možná by se s tím dala i žnout tráva. Zvláštní je to vybroušení i vršku. Samozřejmě to záchranářské použití je priorita, takže tam se to horní ostří může hodit. Zvláštní, že je jednostranný, ostatní jsou oboustranný. Další zvláštností, že všechny ty ostří jsou konvexní. To znamená dokonce vyleštěný do tohohle vysokého lesku. Bude to samozřejmě zážitek při broušení, ale konvex má samozřejmě tu výhodu, že proti klasickému klínu se hůř vylamuje, nebo méně se vylamuje, méně snadno. Je to vlastně stužený tím obloukem. Ale to broušení dobré, to bude opravdu zajímavý. Celý dokola to nabrousit. Neklouzavá, pohodlná rukojeť, pogumovaná. To je opravdu zamýšlený na tvrdou a třeba i celodenní práci. Je k tomu i tohle pouzdro, kožený. I s tím pouzdrem velice lehoučký. Přitom ten potenciál je velice velký.